Ano, tady záchranka. Dobře, kde se nacházíte, pane? V Sibořicích, kde přesně? Kde jste v Sibořicích? Musíte mi říct přesně. Na návsi u rybníka. Dobře, a co se tam stalo, prosím vás? Ano? Dobře, a co? Leží ve vodě, nebo se ho vytáhl? Co jste udělal? Dobře, vytáhl jste ho nějak šetrně? No, normálně, jak to šlo? Dobře, a teďka leží na zádech, jak ho máte? Dobře, tak profesor nic. Tak prosím vás, já vám teď budu říkat, my už jedeme, jo? Ale musíte zahájit nějakou první pomoc sám, ano? Takže... No dobrý, tak když tak ho přiklíte něčím, pokud to půjde, jo? Nějaký... No, tak ho zaklíte, tak. A co to teďka? Přisedněte k hlavě jeho, ano? A zkuste mu prostě zaklonit hlavu lehce dozadu a chytnout za dolní čelist a lehce jako vytáhnout nahoru. No, lehonce, jo? No, ať se... No, musíte lehce, abyste mu nepoškodili. Nesmíte s tou hlavou moc hýbat prostě. A teď... No, a teďka si... No, dejte si ucho, cítíte, jestli dýchá? Vůbec nereaguje. Dobře, tak teďka musíte zahájit resuscitaci. Máte o tom nějaké ponětí? Jo, dobře, takže zacpěte mu jednou rukou nos. Ano. A druhou si držte tu bradu zvednutou a normálně se nadechněte a celý ten objem plic vdechněte do něj. Jo? Tak, a to uděláte dvakrát, ještě jednou to udělejte. Tak, a teďka se postavte k rybníku z boku. Ano? Dobrý. Natáhněte si pravou, jste pravá. Tak, pravou ruku. A hrotem té dlaně dejte mezi bradavky, jo? Na tu kost, co tam má. Sundejte mu bundu, jestli má ještě. Tu bundu mu dejte jako na břicho, no tak to zakryjte mu břicho a prostě od pasu dolů zakryjte a nahoře ho nechte odkryjte, jo? Jo? No, tak to teďko může být a teď dejte druhou ruku, levou ruku na tu pravou, abyste jakou podporu a s nataženými pažemi stlačíte prostě poměrně velkou silou, co to půjde, ten hrudník. Do třetiny. On má 120 kg, tak prostě nesmíte samozřejmě se dostat na zem, ale co